vítejte u dalšího videa a dnešní video bude dlouho od vás vytoužený, žádaný počteníčko z FlapG, ale tentokrát to bude takový special počteníčko, protože to bude retro edice. Jedna z vás, moje divačka, odběratelka, faninka, jak jenom chcete, Hanka, mi totiž kdysi do PO Boxu poslala tady ty starý časopisy, jsou to nějaký 4 dívky a jedna top dívka, jako už jenom ty obálky, to je prostě síla. A jsou to všechno čísla z nějakých 90. let, vidím tady rok 96, 99, 2000, no prostě strašně starý, jako nejstarší jsou tady ty 96, tady je taky 96, tady je nějaký pána na koni. A vypadá to prostě strašně vtipně, takže jsem se rozhodla natočit tady to retro počteníčko. Ještě jsem to nějak nejdřív se dostala nápad, že bych to jako otevřela, prošla si, co by tak jako asi mohla to, ale říkala jsem si, že tím by to tam nebyl takový ten moment překvapení a ten můj první dojem, takže jsem si říkala, že to nechám až takhle na video. Takže jdeme na první číslo, tady ta paní s nádherným účesem a je to číslo z března roku 96 na obálce. Kožená móda, rychlý make-up, sex and horoskop, test, mám se s ním rozejít? Právo. Ty vado, rychlý make-up, no tak tady to je prostě nádhera. Když jako je pravda, že tady to se v podstatě nosí i teď, jako jenom řasenka a výrazná rtěnka, ale tady ty a tváře, ty jo, a to slečna jako, a tady ten vyzývavý pohled, jako, ty vado. Potřebuješ být perfektně nalíčena a nemáš na to čas? Bohatá výbava vylíčidel ti nepomůže. Jsi přesvědčená, že tinka patří jenom na narty a kélová tuška jenom na oči? Na chvíli na to zapomeň. Vyzkoušej kompletní líčení řasenkou a rtěnkou nebo řasenkou a tuškou. Nalíčená budeš rychle, ale dokonalá. To jsou tričky. Štíhlá a zdravá. No tak tohle to je teda jako luxusní úbor. To jsou přesně takový ten aerobik v devadesátkách. To je šílený, jak je to vytažený až kam. A tady je ta samá slečná krása a strava. Tady má slečná krásné šatečky. Už tě někdy napadlo, že tvá postava, stav pleti vlasů, nechtu úzce souvisí s tím, co již jsi ne? Tak teď se nad tím zkus zamyslet. Ty vado, stříhni si skvělý účes. A už je to tady. No tak tady to je prostě, to je prostě nádhera. Tady ten účes a la je ulízlý a zgelovaný do betonu, ještě ta spončička tam. A tady ten špičatý účes to nosil ten, takový ten zpěvák Denzel Vampire. To má někdy kolem roku 2000, ne? Takový ten klip. Vampire, dučinu, vampire. Svou milostnou poezii účinu k očištění v časopise dívka můžeš stále zasílat na známou adresu. Vyznání. Jsi kapka rosy v dlaních ptáků, jsi zvon, co nikdy nezazní, jsi borůvka v křišťálovém džbánu a hvězdných bání věčný klid. Na vlasech sluncem zpředený zvisí své bléte. Nemám ráda milostný básničky. Zrádce. Jsi normální zrádce. Fotoroman. Ty vado, tak to je fotoroman, tohle, to je retro. S Karlem a Zuzkou jsme se rozloučili po jejich svatbě před jejich svatební cestou. Jak bude vše probíhat, dál se dozvíte v tomto dílu. To tehdy byly jako fotoromány na pokračování, jo. Již během cesty se jim naskytlo několik překrásných pohledů, které je zcela uchvátily. Vidíš tu nádheru, už se těším na liže. Nejradši vyšla hned. A nebo ty kopce tamhle bych se chtěl podívat. I to město by mohlo být zajímavé. Panorámata. Se můžeme vyjet lanovkou, dál vlakem a zpátky s jeden. Pak můžeme ještě sem a sem. Brzy, máme na to celý den, nemusíme všechno zítra. A vůbec, jdeme spát, ráno brzy stáváme. Tyhle, svatební cestou spát. Kafe, kafe a přidej, ať něco stihne. Ještě buzerace od něj. Ježiš, on je teda jako slušný trágoš, jo. Vyrazili k lanovce, potom si úžasně zaližovali a zablbli a vraceli se zpět. Společná foto na svahu. Vše bylo v pohodě až do... Vydrží ti mít pěkná škost. Škoda, že tu mám Zuzku. Ty mám jsou na svatební cestě, ale také pěkná kost. Jak si to představuješ starat se o jiný, máš tu přece mě. Přece bys nežárnila.
dovol, anebo mám? Je, ahoj, vy tu bydlíte taky? Ahoj, to je ale náhoda. Tvojí ženě to asi vadí, že si spolu povídáme. Myslím, že ne, proč? Edita s Karlem si povídali asi půl hodiny, Zuzka se k ním ale nepřipojila. Díky za společnost, mějte se, třeba se ještě uvidíme. Tak Vena se mu tam mezi tím zlinkovala. Stálo to za to, podívej se, jak vypadáš, děláš akorát ostudu. No to si děláte srandu, jak dopadne svatební cesta a jak vůbec dopadne vztah Karla se Zuzkou, to se dozvíte v příštím pokračování. No tak to je dobrý teda. A kdy jako koupím dívku z dubna 97, aby zjistila, jak to dopadne. Láska a sex. Ježiš, co teď dělá ten chlap? Vzhledem k velkému množství dotazů není možné jednotlivě odpovídat, pouze prostřednictvím této rubriky. Děkuji za pochopení, mudrý Jiří Hrdlička. Tak tady tomu tam píšou, jo. Pane doktore, mám dva dotazy. Kde bych si mohla v Praze, v okolí Prahy 5 udělat test na AIDS a jestli se za to něco platí? Jestli ano, tak kolik? Kde bych si mohla koupit na test na těhotenství a kolik stojí? Pohodoro Jana Hladíková, máš-li nějaké trápení, napiš do naší redakce pod heslem Důvěrně s Janou. Pavla 13. Mám závažný problém. Velice mi vadí, když usnu, tak chrápu. Co proti tomu mohu dělat? Sex. Co o tobě říkají hvězdy? Tak to si přečtu, co o mě říkají hvězdy na sexu. Flirtování a svádění je pro ní důležitější než možné souvislosti. Je estétka a svádí muže krajkovým prádlem a exkluzivními vůněmi. Zvláště její chladný šarm přitahuje druhé pohlaví. Tak já mám teda rozhodně chladný šarm. Protože chce být vždy dobrou milenkou, souhlasí se vším, co chce on. A někdy předstírá partnerovi orgasmus. Jen aby byl spokojený. Protože se i při milování ráda pozoruje, určitě má ráda v ložnici zrcadlo, protože nechce nikomu ublížit. Nikdy se neváže na jednoho partnera a není vždy tak docela upřímná. Jejím největším přáním je harmonie. Čím tajuplněji se muž chová, tím je pro ní zajímavější, potřebuje záhadnost jako podnět. Jo, dobrý, takže já jsem rajda s krajkovým prádlem a zrcadlem, která předstírá orgasmus. To jsem se teda dozvěděla věci. Tak zkusíme zase jiný díl a zkusíme něco pozdějšího, zkusíme červenec 99. Smyslné něžnosti v milování. Končí lunetik? Víš opravdu všechno? Ty mano, tak to se těším. Chci ho, už dávno obsadili mé srdce. Test, líbíš se mu? No mě jako slečna na obálce se asi vyválela ve flitrech. Drogy jako póza a styl. Marihuana in your brain. Vaše zážitky s drogami. Filip 16. Hele, normálně jsem v těžce v pohodě, jdu na párty a nezapomenu s kámošema zahulit. Jasně se bavíme a jsme takový příjemně unavený, často se mi chce zvracet, ale to je asi normální. Když mám depku, tak zásadně nehulím, protože mě pak napadají samý depkový věci, přemýšlím nad smrtí a tenhle stav mi dokáže vydržet klidně 5 dní. Fakt hnus. Taky jsem si říkala, že člověk nikdy nemůže být na trávě závislej, tak o co jde? Jenže pak jdeme s kámošema kalit a když má někdo hulení, dám si stejně, ale pořád si říkám, že je to jenom proto, já to chci, ale nemusím. Confident girls. Léto je děsně lásky plné období, které prostě nesmíš promarnit. Na všech možných mejdanech se hrajou jen samý pomaláče. Pomaláče, tím asi myslí ploužáky. A klukům se děsně zapalou lítka, takže toho využij a v nějakým sexošským modílku vzhůru na ně, na pardály. Ty krása, no tak to jsou krásné modílky tohle, to je nádhera. Tak tady to je fakt, to je prostě sebevědomá samice a lovkyně tohle holka. Krásné nohy, jedině bez chloupků, no tak to je novinka, to v roce 99 jako teprve objevili, že hezký nohy jsou jako, když nejsou chlupatý. Vzkazy. Ty vado, tady jsou nějaký. Petruško, miluji tě, tvůj Dalibor chvála. Prpiškota, 6.7.99, to budou 4 roky, co se známe. Jsem ráda, že nás dal osud dohromady. Pac a pusu Freddy. Freddy. Jakube, šel, strašně tě miluju a chci s tebou chodit. Jo. Ty tak to teda. Jakub, šel, určitě přesně ví, jaká jo, mu to píše. Lunetek, dovolená. Tady je Martin Kocián na záchodě. Tak takhle se Koci směje po vyspiskovou. Moc pěkný. Aleš. Nic neřeší, na nic si nehraje, užívá si. Tvrdohlavý romantik David. Opět zasněný pohled. A David je tady v uvozovkách a přesně tak, jak to čtu napsaný. Tak to je nádhera tohle. Super light hairstyle. Tak tenhle je teda hodně light, jo.
nějaký motýly. Místo gumiček můžeš použít třeba skřipečky, které vypadají třeba jako motýlové Emanuelové. Do takového rozcuchu si můžeš zachňapat pár motýlků a letní účes je hotov. No tak to je prostě nádherný letní účes. Ty jo, tady vyhraboš někde takovouhle plesíkovou čelenku a ten svůj rozcuch s ní ozdob, no tak to je taky krása, víte co, uděláte si prostě culíka, dáte si tam prostě korunku. Prázdninová seznamka, tak vybereme někoho krásného. No tak tady to je krasavec. Je mi 24 let, jmenuji se Radek a hledám dívku na seznámení ve věku 19 až 26. Jsem sportovní typ, jezdím na kole, hraju fotbal a rád plavu. Odepíši všem, foto napoví. Tak to foto mi teda napovědělo, že tady to je kousek. To kdyby bylo v aktuálním čísle. Nevinná nabídka, fotoroman. Martina Marek Jarča. Mám pro tebe skvělou novinu, budeš z toho totálně pryč. Povídej, jsem napnutá jak žížela mezi dvěma kapry. Chtěl jsem ti navrhnout, aby ses přestěhovala ke mně, uspou nějaký ten pátek chodíme, tak proč si nevyzkoušet rodinnou idylku? Chtěla by v klidu dodělat školu, když budeme bydlet spolu, nebudu mít tolik klidu na učení, neber to špatně, ale rozptylová bys mě. Necháme to raději tak, jak to je. Škoda, strašně jsem se těšil. Neboj, jednou se dočkáš. Jo, to je Jarča. A vyšlo to, za dva týdny můžu nastoupit, ale má to háček, nemůžu nikde sehnat kvartýr. Myslela jsem si, jestli nevíš o nějakém podnájmu. Holka, bejvák není problém, ale budou ceny tu jsou dost masný. O ničem nevím, ale mám kde spát, takže to neřeším. Počkej, teď mě něco napadlo. Nic neslibuju, ale zkusím se zeptat, dám ti vědět. Ona jí dohodí bydlení u svýho kluka? Jak bych mohla žárlit na svou nejlepší kamarádku? Na to se můžu 100% spolehnout. Jasně, už to vidím. Po hodině čekání Martina znovu vidí dvě siluety a tentokrát je jasně vidět, že ta jedna je totálně nahá a druhá postava jí líbá po těle. Tak tohle už je opravdu přeháníka. Počkej, tohle ti neprojde. Co tu děláš? Nehraj to na mě, ty chlípníku, pěkně si spolu užíváte. Nejsem žádná nána, to si pamatuj. Je, promiňte. Ty bado, tyž ona je na holky. Jarča je na holky. Tak to je překvapení. Láska a sex. Ale už je tady zase modrý Jiří Hrdlička. Tak tady má jedna slečna smršť dotazu. Mám problémy, o kterých se těžko mluví i s mámou. Za prvý, jednou když mě bolela prsa, nějak se mi zmáčka, vytekla mi z něho nějaká lepkavá tekutina. Nevím, co to je. Za druhý, už skoro měsíc chodím s klukem, všechno bylo dobrý, do té doby jsem k němu zašla do jeho domu. Oba jsme stáli na chodbě jak němí, protože se oba stydíme. Od té doby se mě vyhýbá a ani spolu moc nemluvíme a už před tím dnem jsme se skoro chytli za ruku. Co mám dělat, aby se mě nestyděl? O čem se s ním mám bavit? To určitě Mudr Hrdlička rozhodně ti poradí, o čem se máš bavit se svým klukem. Za třetí, chtěla bych používat při menstruaci tampony, ale maminka mi to zakázala, prý, že bych si mohla protrhnout panenskou blánu a že se to má používat, až když má člověk děti. Za čtvrtý, mám docela hezkou postavu i obličej, ale mám na něm tři velké pihy, které mi vadí a chtěla bych si je dát vyříznout, ale když si zeptám kamarádky, tak řekne, že to nevadí, že to nikomu nevadí. Za pátý, udělala se mi poblíž stehna nějaká kulička. Já si myslím, že je to vaječník, ale nevím. Jo, to kulička poblíž stehna je, Šárko, rozhodně vaječník. Tak a máme poslední časopis, rok 2000. Brad Pitt, našel jsem svou lásku. To je dobrý a tady je s Jennifer Aniston. Říká se o něm, že je ten nejkrásnější muž planety a určitě patří mezi největší hvězdy Hollywoodu. Brad si s námi povídal o svých filmech, o lásce a o tom, jak je důležité lízat v posteli zmrzlinu. Metafora. Magický speciál čtení z ruky. Ty pado. Tak já si tady vemu čáry. Jaký mám na ruce? Mám asi oválnou ruku, malíček a ukazováček. Máš obrovský sex appeal, jsi střídavá, kreativní a máš spoustu organizačního talentu. Nikdy také nejsi bezohledná, jsi optimistická, dobrosrdečná a často nevíš, jestli se máš rozhodnout srdcem nebo hlavou. Máš obrovský sex appeal a proto se neustále pohybuješ mezi novými milostnými dobrodružstvími. No, tak to vím, ale... Čára srdce, jo. Jsi smyslná milenka, máš v sobě hodně srdečnosti, tvůj největší talent v tom, že svému partnerovi plní všechna přání. Zase. Myslíš, že rozdvojení začíná pod prostředníčkem, si velmi smyslná milenka, která má ráda sex a není nevěrná. Čára života. Nemáš zájem o sex.
si rozkřehká o sex nemáš a nebudeš mít moc zájem. Při flirtování si spíše zdrženlivá, si raději sama doma a hejčkáš si svoje malé bolístky. Tak nejdřív jsem smyslná milenka a podle čáry života zase nemám ráda sex. Čára hlavy. Jsi příliš realistická, u tebe všechno musí běžet v předem vyznačených kolejích, i tvůj sexuální život, bohužel ti chybí smysl pro něžnost a romantické pocity. Tak už se dohodněte, probu. A ještě čára osudu, tak která zase. Pozor, velké změny, měla by si počítat s mnoha změnami ve svém životě. K tomu může patřit třeba rozchod s tvou velkou láskou, změna školy nebo přestěhování do jiného města. A tady je ještě docela slibně vypadající fotorománale ten bych řekla, že si necháme na příště. Co vy na to? Já si myslím, že bude lepší, protože tady ještě mám minimálně nějakou 2,5 časopisu, takže si myslím, že bude nejlepší, když si to necháme na druhou část. Jestli teda ovšem o ní máte zájem, takže určitě mi napište do komentářů, jestli chcete druhou půlku tady tý retro počteníčka a já když tak natočím ještě druhou půlku a potom to zase zabalím a pošlu to Hance zpátky. Jinak ohledně, jenom mám takovou novinku, drobný info ohledně PO-boxu. PO-box jsem se jako rozhodla dočasně zrušit, takže ho mám do konce ledna a vlastně budu ho rušit, budu jim vracet klíček, protože to stojí docela dost peněz a zase jakoby takovej ten boom, že chodilo hodně dopisů, to bylo ze začátku a teď už vlastně jako občas něco přišlo, ale ne nic, že by stálo za to si určitě platit PO-box, takže na PO-box jsem se rozhodla vyprdnout, třeba někdy si ho zase zaplatím, ale teď si myslím, že to nemá cenu. Myslím si, určitě mi můžete napsat na sociální sítě, na mail, máte spoustu různých možností, jak mi napsat. Nebo kdybyste mi vyloženě chtěli napsat dopis, tak mi někam napište, na Facebook, ideálně na fanpage do zpráv a nějak se domluvím a vám třeba na nějakou jako provizorní adresu, kam je ten dopis poslat. A jinak to je všechno, jestli se vám teda video líbilo, tak dejte like, jestli chcete další, jestli se vám nelíbilo a další počtenička nebo retropočtenička už nechcete, tak dejte dislike. Mějte se hezky, jestli mě dneska vidíte poprvé, tak dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj! We'll be right back.